Stejně jako v ostatních jihomoravských obcích, i v Moravském Žižkově se neustále něco buduje a vylepšuje. Se starostou panem Josefem Osičkou jsme navštívili tři místa, kde se nejen vzvelebuje obec, ale také kde obec vyřešila jeden zásadní problém. A tak začneme u momentálně nejdůležitější investice. Jsme na místě, kde byl původní obecní úřad, který jsme díky jeho stavu zbořili, a na tomto místě jsme postavili novou kuchyň a jídelnu pro základní školu. A ještě navíc jsme udělali bonus, že jsme nahoře nad touto kuchyní a jídelnou vybudovali dva byty, které budou sloužit primárně pro učitele. Jak důležitý byl tady ten záměr nebo vlastně ta potřeba vystavit novou kuchyni? Problematika vznikla v tom, že my máme v současné době kuchyň ve školce a ta už dosluhuje a hlavně byla naplněna plná kapacita, že už nemůžeme víc rozšiřovat. Nová kuchyň je vybavena nejmodernější technologií a splňuje veškeré hygienické normy, které jsou v současné době platné. V budově byla instalována rekuperace, která čistí vzduch a vrací teplo do budovy. Co to dětem a vlastně i zaměstnancům, co nová kuchyně přinese? Zaměstnancům rozhodně přinese lepší pracovní podmínky a dětem skvělé místo, kde se dobře nají. V jednu chvíli se nají 60 dětí, to je prostor jídelný. Kapacita kuchyně byla plánovaná na nějakých 250 až 300 jídel. Kuchyň bude sloužit primárně škole, ale samozřejmě jsme připraveni vařit obědy občanům a našim seniorům. Z jakých dotačních prostředků byla kuchyně vybudována? Obdrželi jsme na projekt dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj ve výši 10 milionů. Celkové náklady investice dosáhly zhruba 22 milionů korun, včetně daně. Velmi důležitý počin pro místní děti, občany i seniory. Stavba byla zahájena v dubnu loňského roku a první jídla by se měla začít vydávat od září tohoto roku. Přesouváme se do areálu zvaného Agrární, kde se dokončila jedna důležitá akce a další se momentálně buduje. Nacházíme se v lokalitě Agrární, kterou připravujeme, revitalizujeme a chceme z ní udělat takový kulturní místo, kde se budeme setkávat. V této chvíli jsme zde vybudovali nové veřejné osvětlení, aby byla ulička krásně nasvícená. Osvětlení tady dříve bylo, ale přišel distributor elektrické energie a dal zde v této lokalitě elektrickou energii do zemi a v tu chvíli my jsme byli bez sloupu, kde bychom mohli mít umístěné veřejné světlo. Proto jsme museli udělat nové osvětlení, ale už jsme ho dělali do moderního stylu, aby bylo prostě úsporné a zároveň, aby sloužilo té lokalitě s tím, že bude napojena přímo na to centrum, které tady jednou bude. A vy tady vlastně pořádáte hodně akcí. Jaké třeba z nejdůležitějších akcí se tady pořádají? Děláme tady každoročně zarážení hory, pálíme zde čarodejnice, plánujeme víc akcí, protože máme zde pěkné prostředí pod stromy, je to zelené, je to tady krásné. Zároveň budou moci přírodní areál v Agrární využívat i místní spolky. Jižní Morava je velmi oblíbenou destinací pro cykloturistiku a tak se současně se zvelebováním areálu Agrární myslí i na cyklisty. Tady jsme se rozhodli, že vybudujeme cyklostezku na Prušánky. Ta myšlenka vznikla ve spolupráci s obcí Prušánky, tak aby jsme opravdu se dostali až na místo do Prušánek. Chceme s tím zvýšit bezpečnost do dopravy na komunikaci do Prušánek na hlavní silnici a cílem je v podstatě přesunout veškerou dopravu cyklistů na naši cyklostezku. Stezka bude využívána hlavně turisty, kteří sem přijíždí, ale taky našimi občany v rámci sportovních aktivit, ať už jsou to kolečkové brusle, běhání a samotné cyklistika. O jaké vzdálenosti cyklostezky se bavíme? My jsme dneska na úrovni 1,6 km, což je po hranici našeho katastru a v následujícím období by měli zahájit práce i obec Prušánky a dotáhnout to až do centra. Na akci se spolu podílí Státní fond dopravní infrastruktury, obdrželi jsme dotaci i od krajského úřadu a samozřejmě z rozpočtu obce. Stále se něco děje, stále se buduje pro lepší život spoluobčanů, aby se všichni ve své obci cítili co nejlépe. A to je i cílem zastupitelstva obce Moravský Žižkov.